chlapec se nám chystá mezi lidu jedy. To budou v Africe koukat, kdo jim tam přijede. Tak ta doktorka Kohoutová, ta je těhotná. Hlavně musíme koukat, aby se to nedostalo mezi lidi. Co Čeněk? Je ti špatně, Čeněčku? Však to znáte. To takový hovno, to znamená spoustu peněz. Já jsem z Afriky. Čendo, to je tvůj anděl strážný. Hello, man. Volá, je to tady. Neříkej mi, že jsi jen tak. Mírnix, Týrnix. Znáte tak exkluzivní ženy jako si ty? Měl doma. Stradivárky. Paraníny. Cože si uříz? Prdel. Tak tohle nám udělal na schvál, ty říká. Já nemám zetě, ty nemáš muže. Co jste nám to pěkně zkomplikoval, pane doktore? Ježišmarja. Můžete jít sám? Asi to nepůjde. A něco vám řeknu už teď. Špik, šmik, a je to co? Je to přece moje práce. Byla rychlá jako blesk, baletka, no. Nás už pan Dobešek nezajímá. S Bohem!